Příklady na opakování, cvičení 4, přečteme si zadání. Rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Tak já budu probírat ty jednotlivé zápisy a budu to porovnávat. Přímka A je různoběžná s přímkou B. Jak to poznám? No, když budou se někde protínat, tak budou mít společný bod. Přímka A, přímka B protínají se zde, tedy zde mají průsečí, takže jsou různoběžné. Přímka B je různoběžná s přímkou C. Přímka B, přímka C, mm, mm, tak ty se nikde neprotnou. Ty poběží vždycky takhle daleko od sebe, čili nebudou různoběžné, ale třetí možnost, přímka B je rovnoběžná s přímkou C a tu si vyberu. Výborně. Jdeme dál. Přímka F je kolmá s přímkou C. Přímka F. Je kolma s přímkou C. No Vypadá to, že tady i tady, i tady, i tady je pravý úhel, což je dobře, ale já to ale pravítkem nějak nezjistím, jestli je to pravda. Jak to? Jaký důkaz? Já už vím. Já si z pomůcek vyndám trojuhelník a rysku přiložím na přímku F a přímku C přiložím k nejdelší straně trojuhelníka a když to bude přesně sedět, jako třeba teď, tak je to důkaz, že zde je pravý úhel a já mohu tvrdit, že přímka F je kolmá s přímkou C. Bezva. Přímka C je různoběžná s přímkou D. No tak tyhle se opravdu nikde nepotkají. Ty nejsou různoběžné. Když nemají společný bod, tak jsou rovnoběžné přímka C je rovnoběžná s přímkou D. Bezva. Taky. Máme dobře. No a jdeme dál. Přímka H je svislá přímka. No já si dovedu představit, že tady k tomu přiděla. Přikreslím lampu, která bude vyset svisle dolů. Pamatujete, jak jsme si to vysvětlovali? Ano, přímka H je opravdu svislá. Je to tak, svítí zeleně. Tato možnost. No a přímka G je vodorovná přímka. Vodní hladina rovná jako vodní hladina. Vodorovná ano, je to tak. Přímka G je vodorovná přímka. No a přímka H je kolmá s přímkou G. Hm, je to tak. Ale chtělo by to zase důkaz, a už víme, že ten důkaz nám poskytne trojuhelník s riskou ryska na přímce H, přímka G na nejdelší straně. Přesně to sedí. Ano, tyto dvě přímky jsou kolmé. Kolmice to jsou. No, co jsme si zopakovali? Vzájemnou polohu dvou přímek. Rovnoběžnost, různoběžnost a také jsme byli schopni najít kolmice, kolmé přímky, tak to jsem moc rád a můžete je vyhledávat i v jiných cvičeních.